Úloha tanku na válčišti v podstatě od zavedení tanku do výzbroje armád se nemění. Je to prostředek rychlého manévru s mohutnou palebnou silou, který především je určen k tomu, aby překonal zásadní odpor nepřítele a umožnil vlastním jednotkám využít ten moment, buď to překvapení, anebo tu situaci k tomu, aby postoupili přes nejodolnější části obrany. Koncepce a konstrukce tanků se postupně rozdělila na dvě hlavní větve. Východní, kam patřily státy bývalé Varšavské smlouvy a především tehdejší Sovětský svaz, a západní, který sdružoval tehdejší státy Severoatlantické aliance. Česká armáda má v současné době tanky obou těchto koncepcí. Sovětskou konstrukci T-72 a německý Leopard. Co se týče ergonomie a komfortnosti pro osádky tanků, tank Leopard má daleko lépe uspůsobený bojový prostor pro život osádky v tom tanku. To vychází z historického hlediska, kdy předpoklad životnosti osádky západního tanku byla několik měsíců oproti tankům T-72, kde ten prostor je daleko více stísněnější, a samozřejmě i koncept toho tanku byl, že byl nasaditelný v mnoha velkých počtech, kdy životnost osádky na bojišti byla daleko nižší. Západní tanková škola dbá na ochranu osádky, a to v několika různých kritériích nebo vylepšeních oproti tomu východnímu typu té školy. Co se týče první, jako takový nejzákladnější bych řekl, je oddělení munice pro tankový kanón mimo bojový prostor osádky tanku. Prostor je oddělen speciálními pancéřovými dvířky, které se otevírají jen v případě potřeby nabití kanonu nabíječem, a v případě toho, že tento zásobník dostane zásah a dojde k sekundárnímu zahoření té munice, tak munice exploduje směrem nahoru, kdy strop je uvolněn a výbuch jde mimo prostor tanku, a ta osádka tanku má větší pravděpodobnost na přežití toho tanku. Ta západní tanková škola sází na čtyřčlennou osádku. Ta čtyřčlenná osádka je oproti tříčlenné osádky tanku T-72 ještě vybavena nabíječem, který právě dělá to nabíjení tankového kanonu, případně obsluhuje spřažený kulomet a další vybavení v tom tanku. Pro velitele je to velká výhoda, že se může reálně věnovat čistě jenom velení tanku. Zatímco u tanku T-72 M4CZ musí velitel obsluhovat spřažený kulomet PKT, sledovat nabíjecí cyklus a řešit závady při nabíjení. Velkou nevýhodou oproti tanku T-72 M4CZ je, že nemáme nezávislé noční pozorování, můžeme si jen přepínat obraz a koukat, na co kouká střelec. V tom má velkou výhodu tank T-72 M4CZ, kde si velitel může v noci nezávisle pozorovat. Tanku Leopard 2A4 má osádka mnohem větší komfort než u tanku T-72. Já osobně se v tanku cítím mnohem více bezpečněji. Mám tam mříž mezi mnou a kanónem, jsem si jistý, že nedám ruce tam, kam bych je dávat neměl. Mám mnohem větší komfort pro svoje činnosti než u tanku T-72. Leopard 2A4, osádka 4 členové, nabíjení manuální, kanon 120 mm, rychlost vpřed maximálně 72 km za hodinu, rychlost vzad maximálně 32 km za hodinu, výkon 1500 koní, hmotnost 62 tun. Z řidičského hlediska je řízení Leopardu pro člověka, který přijde z civilu, nemá žádné zkušenosti s řízením vojenské techniky nebo techniky takových rozměrů, daleko přívětivější. Tank Leopard má volant, kdežto tank T-72 M4CZ má řídítka. Tohle je ten zásadní rozdíl, ale jinak převodovka je v obou tankách automatická, 4 rychlosti dopředu, 2 dozadu. V Leopardu je daleko větší komfort pro řidiče, je tam více prostoru. Ovládací prvky jsou přívětivější pro toho řidiče, když to v T-72 M4 je ta pozice stisněná. Řidič sedí v předklonu a z dlouhodobého hlediska je to unavující, potom se člověk nemůže tak soustředit. Disponuje stahovací kamerou, takže má řidič přehled i při couvání, nemusí ho navádět velitel, ale může se koukat sám do kamery.
tanku T-72 M40Z je 12 válcový naftový motor. V Leopardu je taky 12 válcový motor, ale může jezdit jak na naftu, tak na směs leteckého petrole a nafty, takže je více palivový. Výkon T-72 M40Z je 1000 koní, když to tank Leopard má výkon 1500 koní. V rychlosti vlastně není rozdíl, řekl bych, že Leopard je o něco rychlejší. Určitě je rychlejší na silnici. Německá armáda se přesouvá hlavně po pozemní komunikaci do místa určení, když to díky tomu, že má gumové pásy, má přizpůsobené světla, blinkry, odrazky, všechno, co vyžaduje předpis. Když to T-72 M40Z je určen pro přepravu hlavně v terénu, nemůže na pozemní komunikaci. Co se týče průchodnosti terénu, tank Leopard má podobné rozložení váhy jako T-72 M40Z. Má vyšší světlou výšku, průchodnost terénem je tedy srovnatelná. Není tak obratný jako T-72 M40Z. Díky své menší hmotnosti a menším rozměrům může být v terénu trošku obratnější, ale tank Leopard to zase dohání svým výkonem. Největší překvapení oproti našim tankům tak je pravostranné řízení. V našich tankách sedí řidič uprostřed, když to ve všech vlastně technikách pásových německé armády sedí řidič na pravé straně. Leopard i CZ mají dvě rychlosti na zpětný chod. Velká výhoda u Leopardu je vysoká rychlost zpětného chodu, tam je tohoto typu je až 32 km v hodině, když to u CZ je to nižší rychlost řádu do 8 km v hodině. Je to výhoda hlavně v ústupu nebo přesouvání do záložního postavení, tak tank může jet na velkou rychlostí na zpátečku a nemusí to točit korbu. A ještě bych řekl, výhodu u Leopardu je tom, že se může otáčet na místě proti chudným otáčením. Potřebuje daleko menší prostor na to, aby se tank otočil čelem vzad, když to T-72 má větší rádius otáčení. T-72 M4CZ. Osádka 3 členové, nabíjení nabíjecí automat, kanon 125 mm, rychlost vpřed maximálně 61 km za hodinu, rychlost vzad 14 km za hodinu, výkon 1000 koní, hmotnost 48 tun. Tankový souboj vyhrávají první 2 až 3 výstřely. Tady je jednoznačný fakt, že nabíječ tanků dokáže tyto první 2 až 3 výstřely nabít daleko rychleji než nabíjecí automat a z tohoto důvodu v té první fázi toho konfliktu ty tanky jsou schopny přestřílet nepřítele. Co se týká kanonu, tak u Leopardu 2A4 je kanon o průměru a ráži 120 mm, délce ráži 44 a na tanku T-72 M40Z je kanon o ráži 125 mm. Co se týká schopnosti dostřelu, tak jsou v podstatě podobné. Co je největší pro mě rozdíl, když jsem byl na pozici střelce, tak je ta samotná stabilizace toho kanonu. To znamená to, jak ten kanon drží zaměřený na cíli při jízdě toho tanku v terénu, otáčení věže a tak podobně. V tomhletom ohledu za mě je lepší ten na tom Leopardu. Západní tanky vždycky byly vybaveny výkonným tankovým kanonem, perfektní optikou, ať už pro denní nebo noční větev a vysokou úrovní stabilizace. Tyto všechny aspekty umožňují osádce tanku zvýšit pravděpodobnost zásahu první ranou na čísla kolem 95% zásahovosti toho cíle. Oproti ruským tankům, které vždycky měly spíše horší úroveň stabilizátoru, ať už z důvodu konstrukce, tak samozřejmě i výrobních kapacit, které vlastně sovětská tanková škola nebyla schopna vyrobit takové optiky, případně vyrobit tak účinnou a přesnou munici, jako dejme tomu západní muničky. Při výstřelu, ať je to v tanku T-72 nebo Leopard, já jako na pozici střelce v podstatě neslyším žádný výstřel, jenom slyším takové duté lupnutí a samozřejmě zpětný ráz, který se mnou trhne lehce. Pocit vystřelit se z tanku je k nezaplacení.